Stůj! Nekruč se mi tady a podej hlášení. Jo, dejte větší temnosti, králi tmy Lucifere 14. Přináším čerstvé zprávy o Dorotě Máchalové. Zadrž. Kde je kniha hříchů? No, už tu dávno měla být. Myslím, že její míra hříchu se právě dovršila. Tak, tady je ta kniha. Mazej! Pojď sem. Jak to, že jsi opustil stanoviště? Hlídají zajiště kolega Netopír. Mlč! Považoval jsem za nutné. Mlč! Uhni, Bachore. Ano, Dorota Máchalová, to je stránka 1027, 8. řádek, vlevo dole. Já vidím. 8. řádek, vlevo dole. Říkám, že vidím. Mrknu a vidím. Ano, to je tady. Jsi drzý čert. Ha? Co to vidím? A? Co to vidíme? Stát! Ani nout! Je. Řekl jsem ani hnout?